Hejte lidi, dneska zase točíme video a máme tady novýho člena Oblig Hen Hyena. Pozdrav Oblig Hen Hyena. Oblig, pozdrav. Čau lidi, lidičky promiň, já jsem jenom někam sladit. Tak jdeme Oblig Hen to. Čau. Tak dáme hyenu. Tak dáme hyenu. Tak. Já jsem Ale někde nečtej. hyeno. Nosil jsem. Vidíte, tady je like odběr. Tak minulý video jste mi dali like na to. Hlavně zvoneček. Jo. Teďka už mám druhýho člena z Kanečka hraju. Hej, tu máš bráchu. To nějaký ten bílok. Lidi, musíme dosáhnout 100 odběratelů a fakt vám poděkuju. Lidi, jak jsem říkal, aby se dodržují. Já dám pusinku, Minulém videu jsme hráli s Tobulerem, no s Killerem, si dalo říct. Honza, Top Killer, pamatujete, jak jsme s ním hráli. Lidi, napište do komentářů. Jako trošku pomoct, tady jsou typci. Dobrý, jeden dat. Já mám jenom pistol. Kámo, tady. Dobrý, no, typci mrtví. Už mám 4 killy, jako. Tady se flákáš. Dobrý? Dobrý, kámo. Naladím tuhle lízu. No ne lízu, ale tam tu. Tu. Myslíš tu? Marčku. Marku, Káčku. Zase. Jaký? Jo, Týpeček najdou. Ne, najdou. Teď koupím kartičku. Nebo na dobrý. K tomu pro tebe, tak mě nemusíte potřebovat. To je dobrá zbraň. Hej, vezmeš mi tam tu zbraň? Chvilku. Já jdu tam vyfajtit. Rebutuje. Jdi po něm. Jo. Já jsem si dala míňo reálně. Bojí se. Musí nabíjet do boxíku. Se obestavím. Nemůže nás dostat. Já pojď. Já nemám přebytou vůbec. Kámo, nevadí. Kámo, málo. Lidi, tak video končí. A v dalším videu čau.